Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího dílu mojí cesty na Olympii. V předchozím dílu jsem hlavně mluvil jako nejdůležitější téma týdne o mé off fázi a pocitech, který vlastně nevím, jaký budu mít, nevím, jaký budu mít očekávání, ale představil jsem vám svoje plány, kterých bych v následujících týdnech chtěl dosáhnout a jaká je pointa této fáze. Zároveň jsem vám ve videu ukazoval takový základní aktivity, který jsem zažil a mluvil o svých pocitech obecně, jak se mi daří. Pokud jste si video náhodou nechali ujít, sem hážu odkaz a přeju vám příjemnou podívanou pro dnešní díl. Podívejte se, jak to tady po ránu vypadá, když se vydám na ranní procházky. Všem přeju dobrý ráno, a nebo samozřejmě pokud koukáte odpoledne k večeru, kdykoliv přes den, tak doufám, že u vás je hezky, doufám, že panuje dobrá nálada a začínáme všechny možné informace, co mě se děly za tenhle ten týden na jeho začátku prát přímo k vám. Pro tenhle týden z minulého kousíček a ještě začátkem, čili teďka první polovinou tohohle týdne, jsem vlastně testoval svoje, řekněme, maximální výkony, ne na jedno opakování, ale takový maximální objemový výkony na 8 až 10 opakování pro všechny cviky. Musím říct, že jsem celkem překvapený, protože ty výkony vzhledem aktuální situaci nebyly vůbec špatný. Takže jsem si víceméně 90, 70, 80% cviků vlastně uložil. Budu teďka vlastně po stránce tréninku plánovat jejich postupný progresivní přetížení, který samozřejmě nebude porušovat techniku, nebude ideálně spíš zlepšovat tempo, zlepšovat zapojení dané svalové partie, ale postupně budu se samozřejmě snažit progresivně zlepšovat ve výkonech až do konce nabírací fáze a tam si potom za těch x měsíců uděláme nějaký velký porovnání. To je taková velká změna, kterou rozhodně se pokusím pro letošek vyřešit, vydržet a nevymýšlet kraviny, protože samozřejmě, kromě těch základních věcí, jak jsem vám říkal, pro svalový růst, což bude pointa teďka této startovací, ale i potom nabírací fáze, je progresivně se nějak přetížit buď v kvalitě provedení, nebo v tempu, což znamená čas pod napětím, anebo taky samozřejmě potom v objemu práce, série krát výkony krát opakování. A to bude cíl pro tuhle vlastně nabírací fázi, která bude dlouhá, a proto doufám, že výkony velmi dobře porostou. Každopádně na druhou stranu, když jsme začali takhle pozitivně, tak začátkem tohohle z toho týdne jsem se necítil vůbec dobře. Pravděpodobně se samozřejmě, jak už jsem několikrát zažil, protože mám zase už asi 40 soutěží, tak vždycky je to o tom, že když jste v dietě, jste přetažený, kortizol, ty vogo je vystřelený, hrozně dlouhý doby, každopádně díky adrenalinu je vlastně takový jakoby potlačený, špatně spíte, dlouhý deficit, spousta pohybu, přetrénování z tréninku a jakmile se nažerete, utnete to všechno, vrátíte se do normálu, tělo a hormony grelin, leptin, kortizol, testosteron, všechny tyhle ty hormony se začnou srovnávat, vzpomenou si, jak jste je nekvalitně trápili pravděpodobně a teď to na vás začne dopadat, rozumíte, nadledvinky a jejich funkce rozházený, kortizol stále takový nějaký rozházený, štítná žláza pravděpodobně u mě společně s testosteronem, estrogenem, prostě to tam všechno lítá, dává se to dokupy v rámci mé off fáze ještě mnohem víc než kdykoliv v minulosti a tak prostě jsem se fakt cítil unavený, bez chutě do života, bez energie na blbnutí s rodinou. Ani jsem se moc jakoby netěšil na ty tréninky. Na jednu stranu jo, chtěl jsem si to vyzkoušet, ale na druhou stranu jsem byl unavený, že jsem si říkal, to bude takový na hovno. Kolena odpoledne hrozně takový těžký, unavený. Chtělo se mě přes den po každém jídle spát. Spánek nebyl úplně ideální, i když se jakoby oproti konci fáze zlepšoval. Takže vlastně na jednu stranu jsem chápal pointu, protože po závodech je to vždycky stejný a tělo jak prostě fakt, když si vzpomene na všechny nemoci, cítíte se, jak když máte chřipku po závodech více. Takže tohle z toho období musím přečkat. Na druhou stranu jsem tomu nepomohl tím testováním maximálních výkonů, i když před závody byl deload a měl bych vlastně jakoby být trošku srovnaný. Každopádně ta intenzita a objem práce tomu nepomohl. A zároveň jsem si říkal jako super, off fáze. Moje hormony si jedou svoje jiný bomby. To bude výborný, Aleši. To bude krásná očista a uzdravení. Hrozně se těším na následující dny. No a tak jsem se vlastně rozhodl, že si dám minimálně 2 až 3 dny pauzu. Teďka aktuálně je to vlastně 3. den bez tréninku. Ještě se rozhodnu, jestli půjdu už dneska cvičit. Každopádně už se cítím mnohem lépe. Opravdu kompletní off a vlastně změna celého režimu mě hrozně prospěla a to ta úroveň snížení se začala rapidně zase zlepšovat. To
znamená vlastně, jezdil jsem na kole s rodinkou, pořádně jsme chodili na výlety, byli jsme na Náchodském zámku se projít, byli jsme v cukrárně, i když v cukrárně jsem si dal jenom kafe bez kofeinu, všechny zmrzlinky měla Julinka, tak jsme prostě opravdu, potom jsem se i válel u bazénu, hrál jsem pořádně Diablo 4, u toho jsem se vzdělával s Johnem Jewettem, abych se mnohem lépe připravil na další následující fáze a měl mnohem víc informací jak pro sebe, tak pro svoje klienty, protože neustálý vzdělávání je takovej klíč, co mě baví o tomhle sportu a chci, jak říkám, pro sebe samozřejmě udělat co nejvíc, ale i pro svý klienty se snažím mít co největší zdroj informací a prostě rozumět všem případným problémům, abych mohl pomoci. Tak opravdu všechno tohle to se dařilo. Zároveň k tomu bylo i malinko víc jídla, protože jsem vlastně točil takovej full day of eating, který uvidíte dneska, to nebylo ale nic přehnaného, ale hlavně jsem vlastně točil takovou challenge 1000 sacharidů a 5000 kalorií. Musím říct, že to bylo výborný, zároveň jsem točil, že jím celý den jako průměrný Čech a zároveň jsem k tomu ukazoval nějaký zdravý varianty, to znamená, tam taky bylo hodně kalorií. No a vlastně, když jsem dodělal tenhle ten carb up, což bylo včera, předevčírem, tak jako bylo to šílený. Cítil jsem se najednou úplně jak král, jak pán, rozumíte, 1000 sacharidů, ty vole. Takže jako úplně to lítalo jak svině, no ale na druhou stranu si přece nemůžu žrát, že o 5000 kalorií, ty vogo, tak jsem si říkal, to nemůže být tím. Opravdu musí to být to přetrénování, musí to být ty rozházený hormony, musí se to všechno srovnat a samozřejmě jídlo všemu tomuhle tomu psychickému i fyzickému vyčerpání pomáhá, ale kdybych v tomhle pokračoval, tak bych za 2 měsíce vypadal jak Eddie Hall, ty vogo, a mohl jít zvednout mrtvej tah na 500 kg. A to jako úplně nechci, jako jo, potom schazovat zase si 8 měsíců pivní pupík se šesterčatama. Takže jsem vlastně srovnal obsah své ledničky. Tady vám ukážu pár záběrů, že už to není pouze jenom rýže a ryba. Jsou tam i nějaký zajímavější věci, které si ukážeme v druhé části dnešního videa jako hlavní téma týdne. A zkusím si dát důraz na další pořádný odpočinek a srovnání tréninku. A věřím, že za pár dní se celkově ta moje úroveň vyčerpání srovná a bude to všechno výborný. Musím říct, že tenhle ten týden jsem hodně přemýšlel a sepisoval jsem zároveň chyby, které jsem vykonal v předchozích měsících. Chyběla mě tedy vlastně, nechybělo mě vyrýsování, i když o kousíček to bude určitě potřeba ještě do budoucna zlepšit, ale chyběla mě tvrdost, chyběla mě plnost a pravděpodobně i teďka, jak se cítím, vidím, že to bylo způsobený malinko přehnaným režimem, který měl dát větší důraz na úroveň, na snížení úrovně vyčerpání. Mohlo to být takový problémový. Zároveň tenhle ten high carb day, 1000 sacharidů, mě poučil, že vlastně moje tělo opravdu zvládne přijmout mnohem více sacharidů, než bych čekal a trošku jsem se před soutěžema bál, protože jak říkám, chyběla mě tvrdost a plnost, protože to tam třeba nebylo. To znamená, psal jsem si spoustu chyb, který jsem udělal, nebo za stolik spoustu ne, ale spoustu drobných chyb, který jsem udělal a pokusím se je do příští nabírací a hlavně i dietní a předzávodové fáze zlepšit, abych je neopakoval. Mezi ně tedy opravdu patří nebát se sacharidů, dát důraz na rozumnější režim a malinko více odpočívat, protože jsem měl tu sračku, potom jsem to doháněl, mohl jsem opravdu být přetažený a to mohlo držet vodu, zároveň plnost nebyla taková, jak byla, protože zpětně to jakoby chápu. Byl jsem vyrýsovanější, ale jak říkáte sami, nebylo to tak plný a dominantní, takže na tom zapracuji na konci příští diety a hlavně teďka v nabírací fázi. Změny v tréninku budou, změny v jídelníčku budou, budu se chovat, pravděpodobně přistupovat ke svému jídelníčku high a low days, nebudu se bát sacharidu a budu se mnohem více starat o svoji plnost a ještě trošičku zlepšíme úroveň vyrýsování. No a teďka, kromě toho, že se hrozně těším, hlavně kromě toho, že se mě vrací docela nálada, takže asi dneska cvičit půjdu, tak mám pro vás připravený aktuální jídelníček a vysvětlím vám všechny možné věci, jak jsem teďka oproti předzávodové dietě zlepšil, jak je plánuju zlepšit, jak se udržím zdraví a taky, jak se hlavně udržím v následujících měsících v ozdravné off fázi i v nabírací fázi v clean bulk režimu. Jdem na to. Počkej, ty už točíš? Neblbni, ty vole. Musím to uklidit, nebo dostanu peckovku, čenichovku, ty vogo, od manželky, za to, že mám takovýhle bordel, když ukazuju lidem něco o jídle, ty vole. Dejte mě ještě jak 3 hodinky. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. 3 hodinky za mnou a můžeme konečně jít na full day of eating. V mý off fázi pro čistý nabírání, či udržování, či klidně nechání, upadání vody v mém těle. Každopádně společně s tímhletím je potřeba mít dostatek energie, abych udržoval
zvyšoval svoji svalovou hmotu a podpořil regeneraci a výkony ve fitku na maximum. To znamená mírný surplus. High days a low days. High days pro tréninkové dny a low days, které budou malinko menší po stránce množství kalorií, po snížených sacharidech a tucích pro odpočinkové dny. Průměrně se budu teďka pohybovat přibližně na první týden, dva, tři, teďka v téhle fázi, přibližně na 3800 až 4000 kalorií celkově, možná někdy 4200 pro ty vysokokalorické dny a potom to budu přibližně na 3300 až 3500 stahovat v ty nízkokalorické dny. Průměrně si myslím, že spálím asi 3400 až 3600 kalorií za den, abych byl okolo nuly. To znamená, vzhledem k tomu o pár kalorií navíc bych v průměru v těchto high days a low days chtěl zůstat. To znamená 3700 až 3800 ideálně v plusu. Dlouhodobě třeba 200, 300, 400 kalorií v plusu by mělo aktuálně stačit, abych nabíral tukovou hmotu co nejlépe, to znamená clean, ale zároveň šel pokud možno výkonově, svalově a váhově, i když to po stránce suplementace teďka bude hodně omezený, ale teoreticky, aby aspoň se ty svaly nestrácely, bych měl být v kalorickém surplusu, čili bulk. Clean bulk režim. Začneme snídaněj. Sice venku svítí slunce, ale moje snídaně začíná den předem, protože si vždycky připravuju moji oblíbenou jahodovou proteinovou kašičku, abych ráno vstal a mohl to hnedka po suplementaci do sebe kopnout. Kašička je víceméně stále stejná. Používám svoji aplikaci ve Wordu, kde mám vždycky sepsaný jídelníček. Na každý jídlo mám daný bílkoviny, na každý jídlo mám daný sacharidy, na každý jídlo mám daný tuky. Některé jídla zůstávají klasicky pořád běžný a některý jídla malinko improvizuju. Hold, co mě dá lednička, co tady musím dojíst třeba po Julince, anebo hold, na co mám chuť. Oproti dietě je to samozřejmě malinko rozmanitější, kde v dietě se snažím všechno držet co nejvíce stabilní, abych mohl upravovat podle výsledků, podle pocitů všechny možný detaily, co mě sedí a nesedí po stránce plnosti, trávení a podobně, ale teďka je to malinko volnější, je tam malinko větší množství tuku, malinko větší variabilita, základ víceméně stejný a jenom trošičku větší porce. A to mě stačí. Jdem na tu kaši. Koukám, že mi došla miska, skleněná, průhledná, takže neuvidíte krásné mixování skrz a musím použít tuto kovovou. Snad se mi to tam vejde, kurňa. To je můj mrazák, tady mám banány, které jsou nakouskovaný a dám si tam přesně 75 gramů banánů. Což je tohle. Tomu tam šoupnu 75 gramů jahod. A počkám chviličku, než se to rozmrazí, aby se to dalo rozmixovat. Snídaně vypadá trošku komplikovaně, ale vůbec není. Začneme hlavní základ, to nejdůležitější, bílkoviny. Kvalitně, rychle vstřebatelný, okamžitě doplníte kompletní aminokyseliny bez zhoršení trávení, proto je to izolát. Nízké množství laktózy, naprosto spíše minimální a jak říkám, perfektní využitelnost, mléčná čokoláda, dobře pění, najdete u nás na e-shopu. Zbytek bílkovin doplňuju v rámci rozmazlenosti a trošičku pro texturu takovým svým objevem poslední doby, což je tenhle ten cream cheese spread, který mají snad jenom v Kauflandu. Má nutriční hodnoty absolutně výborný, což je 10 gramů bílkovin, 3,5 sacharidu, 0 tuku, 60 kalorií na 100 gramů. A je to vlastně takový, řekněme, jakoby tavený sejr, něco takového v rámci struktury a nutriční hodnoty vlastně jako třeba bílej jogurt skyr. Je krásně nasládlej, to znamená žádný kyselý věci a podobný šity. Jak říkám, vitamíny, minerály, vláknina hlavně v banánu a jahodách jsou to věci, které dobře tolerují po stránce trávení. To znamená, nenafukují, nespůsobují žádné trávící potíže, jako například většina ovoce, bohužel, kterou jsem vyzkoušel, například si dáme švestky. Hrozně rád bych je jedl, jenže potom... Znáte to. Můžete si najít třeba například FODMAP nebo například prostě googlit nafukující potraviny v rámci zeleniny a ovoce. Jsou to věci, které musím mít omezený, ale postupem doby teďka jsem vlastně to vychytal tak, že to zase mohu v rozumném množství zařazovat zpátky do jídelníčku pro zlepšení mého zdraví. To znamená, snažím se držet vlákninu na maximum okolo 20 až 25 gramů, což je pro mě tolerovatelný. Dřív jsem jedl teďka poslední rok asi 10 až 12 gramů vlákniny a stálo mě to spoustu zhoršeného zdraví, spoustu snížené energie a blbýho pocitu sama ze sebe. Každopádně teďka jsem si dokázal najít pár vychytaných takových zdravých potravin a cítím se naprosto výborně. Za 3 týdny uvidíme na krevních testech, jestli tomu doopravdy tak je. Potom
Tady mám trošičku kyselosti, trošičku takový zajímavosti, dodá to celé kašičce šmrnc. Je to prostě úplně jednoduše pár kapek citrónu. Zároveň to podpoří i trávení, zlepší to aciditu našeho žaludku. Mám tady potom tuhle tu jahodovou náplň Dr. Edgar, která dělá takovou nadejchanou část tyhle ty kašičky a určitě není nutný, protože jahody přebijou celou chuť tohohle z toho, každopádně chutná to s jahodama o kousíček víc. Dávám si tam jenom 5, 6, 7 gramů. Můžete použít normální mlíko, nemusíte používat vůbec nic, není to tam vůbec znát. Každopádně mám to tady otevřený pro rozmanitost ještě okolo závodu, takže se to snažím dodělat. Použijeme až na konci. Hlavní zdroj sacharidů je med, který mám pouze na sladkost, není na něm nic super zdravýho. Používám pouze 15 gramů přibližně, dohromady jsme už zatím mimochodem na 20 gramech. A do 100 gramů dodělám rýžovou kaši, která je perfektně vstřebatelná, žádný trávící potíže, okamžitě se vstřebá, začnu doplňovat glykogen na trénink, který bude o 4,5 hodiny později. To znamená 40 gramů proteinu, 100 gramů tohodleho cream cheese a dohromady 100 gramů nějaké přílohy v podobě medíku tohodle z toho a potom jsem samozřejmě zapomněl, že ještě půl pitliku, čili 250 gramů normálního obyčejného cukru na pankáče, protože jsme v nabírací fázi, tak potřebujeme nabírat, ne? To si samozřejmě dělám srandu, to jsem sebral Verče. Já takovýhle srajdy nepoužívám. Přidal jsem ještě trošku vody, na tohle množství to dokupy s tím ovesným mlíkem bylo 50 gramů plus 75, uvidíme, možná budu muset ještě přidat. Teď tyčový mixer, vločky na prsách otřít, na břiše taky a jdem na to. Ještě trošku. A máme to. Finální podoba. Takováhle konzistence je pro mě ideální. Samozřejmě můžete to chtít malinko tuší, malinko třeba i řidší, můžete to třeba ještě našlehat mixérem klasickým, trošičku jakoby z toho udělat pěnu, ale to už je na vás. Abych to nenechával tak úplně jednoduchý, tak ještě přidám trošičku čokolády na vršek, teda čokolády, to není čokolády, je to samozřejmě holandské kakao a jeho asi tak 2 gramy, možná spíš jeden. Krása! Hotovo, do ledničky a za chvilku, pro mě za půl dne, to jdem spapat. Můžete si ještě říkat, Aleši, kde máš tuky? Teďka, když seš jakoby naturál, tak musíš přece mít zvýšený tuky, aby si podpořil vylučování testosteronu. To je pravda. Tuky budou ale na řadě až v posledních dvou jídlech tohodle z toho dne, protože první jídlo by mělo být největší, teoreticky skoro největší v rámci obsahu sacharidů, protože tělo je připravené po teďka půl dne hladovení přes noc a bude dobře náchylný na natažení glykogenu. Zároveň potřebuju doplňovat glykogen na tvrdý tréninky, které přijdou přibližně za 4,5 hodiny. A vzhledem k tomu, že mám 4,5 hodiny do tréninku, vejde se do mě 4,5 x 60 sacharidů. To znamená, musím honem začít sacharidovat, protože většinou více nedokáže naše tělo uložit. Abych to shrnul, fruktóza, glukóza, máme to tam nakombinovaný všechno v tomhle jídlu, doplníme jaterní i svalový glykogen a za chvilku si dám i kafíčko a tím vlastně podpořím tu rychlost střebání glykogenu na maximum. Společně s tím samozřejmě začnu honem pít a dám si hnedka ještě suplementaci, což bude vlastně všechno na zdraví jater a ledvin, jako je glutation, ostropestřec, potom tady mám omega 3 mastné kyseliny, vitamin C, multivitamin a vitamin D3. Zároveň k tomu ještě beru teďka froskolin, který může podporovat tvorbu testosteronu a zlepšuje metabolismus a ještě tam mám na podporu testosteronu Tongat Ali. S tímhle jídlem ještě kreatin nedávám, kreatin nechávám na jídlo číslo 2. A teďka už dost, jdu to sníst. Je ráno, nový den, možnosti opět růst jsou přesně tady. Teďka přesně do sebe pošlu tuhle tu krásnou, úžasnou kašičku, která absolutně přesně, dokonale, tedy ještě pro shrnutí 40 gramů bílkovin, 70 až 50 gramů ovesného mlíka, 50 gramů toho cream cheese, 75 gramů banánu, 100 gramů jahod, 100 gramů rýžové kaše lomeno medu, přibližně 25 gramů medu, 75. Bílkoviny 50, sacharidy 105, tuky 5, vláknina 5,
5, kalorie 665. Je to startovní jídlo dne, velmi rychlý, velmi dobře rychle připravený. Můžu vám dát tenhle ten tip pro svoje klienty. Hnedka takhle na začátek videa spoustukrát slyším, já musím vstát, umýt si oči, umýt si tohle, to potom vařit a nestíhám je do práce. Můžu se najíst až 3 hodiny po probuzení v práci? Ne, den předem si připrav jídlo, pošli ho tam, hnedka jakmile se tělo zbudí, ať ty bicáky dostávají kupu aminokyselin, kupu sacharidů, vystřelí inzulin, anabolismus vystřelí a začneme hnedka doplňovat živiny pro budování svalových hmoty, regeneraci a výkony. Hlavně když lidi třeba cvičejí nálačno, je to podle mě chyba, protože nám chybí energie, takže nebo třeba po snídani, většinou jim to plánuju, když některý lidi chtějí cvičit ráno, takže 1,5 až 2 hodiny po snídani, musíme tam poslat podobný, rychle vstřebatelný, dobře využitelný jídlo, aby se to začalo doplňovat. Já teda, jak už jsem říkal, mám trénink přibližně za 5 hodin, takže mám pouze 5 hodin na to pořádně se nacukrovat pro pořádný výkony. Ochutnávka. Voní to výborně a vypadá to takhle. Miluju tohle jídlo. Myslím si, že ta varianta pro jídlo číslo 3, která dneska bude, která je jakoby víc taková domarcipánová, mě chutná malinko víc, ale zase bych si ji přejedl, takže to si nenechte ujít a jídla si opravdu vždycky rozdělte tak, aby vám chutnali a aby samozřejmě seděli pro výkony. To, že vám budou chutnat, nebudete potřebovat čítovat, dokážete vydržet na dietě. Přesouváme se k jídlu číslo 2 a s absolutně čistým srdcem můžu pojmenovat tohle jídlo super extra mazlavá matlanice mistra Aldi, šéf kuchaře. Použijeme jasmínovou rýži 150 gramů. K tomu použijeme tilápii, což je moje nejoblíbenější vlastně aktuálně bílkovina. Srát na nějaký kuřata, krůty a všechny podobné věci. Ta tilápie je absolutně blbůvzdorná v rámci přípravy, pár minut v troubě nebo na pánvi je hnedka hotová. Absolutně jemná, chuťově výborná. K tomu použijeme trošku dýně jako omáčku, zdroj vitaminů, vlákniny. Pak tady za normálních okolností bych měl trošičku mandlový mouky jako zdroj tuku, ale protože v rámci těchto dní mám takový točení videí těch karbapů a jím jako Čech běžnej, tak tyhle ty tuky aktuálně vynechávám, protože v tam těch videích toho je až použijeme a doděláme trochu rybí omáčky, malinko soli ještě navíc k rybí omáčce, protože je to předtréninkové jídlo, tak chceme pořádný pump. A zase tady mám kopr a trošičku cibule. Rýži nasypat, navážit a pak jenom vlastně propláchnout, dám ji velmi rychle dělat, jakmile se začne bublat, tak to stáhnu na 15 minut na minimální výkon. 150 x 2,5 je 300 plus 150, 450 gramů vody. Fofrem si připravím přibližně 75 gramů dýně. Používám máslovou, jemná, výborná, dokonalá. Voloupu a hnedka na začátek společně s tou rýží ji dám vařit. 15 minut ji stačí, aby byla měkká a dala se potom rozmačkat a udělala se z ní vlastně jakoby udělala se z ní omáčka. Včera jsem poprvé vlastně zkusil vyhodit pánvičku pryč pro usnadnění a urychlení práce a poprvé jsem hodil na posledních 5 minut vlastně ještě na vršek k ty rejži, tu tilápy a chutnalo to úplně normálně, výborně a fungovalo to, takže quick tip. 10 gramů tilápy je připraveno, omyto a potom ji opravdu vlastně jenom vezmu a hodím tamhle na posledních těch 6 minut, jak jsem jí říkal. Mám to hotový, jdu si dát dělat kafíčko a mezi tím ještě vytáhnu svůj buldozer, kterým rozmixuju vlastně, rozdrtím tuhle tu dýni na pirečko. Ještě než to udělám, tak přidám trošičku rybí omáčky, střídmě, aby trošku soli. Stabilně, to znamená 5 otočení, kopr a jenom trošku cibule. Nemůžu to přehánět bohužel, i když bych chtěl. Zapnul jsem ještě plotínku, rozdrtím lehce rybu a celý to promíchám a ještě to vlastně v teple malinko spojím po stránce chutí. Nevím proč, ale funguje to, když je znát, když je zaplá plotínka anebo je už studená plotínka. Ty chutě se trošku víc prostě spojí, když tam ze spoda ještě pere malinko více toho teplíčka. Tak ukaž tu bombu. Opravdu nemůžu si pomoct, ale tohle jídlo prostě miluju. Prostě takovýhle myšmaš kejda mistra Aleše. Nemusíte tam mít ani milion tuku. A opravdu všechno to jde krásně dokupy, chutě jsou propojený. Mně to ani nijak nesmrdí, Verunko, jo? Složení aktuálního jídla, lidi, je 150 gramů rýže jasmínové, miluju jasmínovou rýži. Opravdu rychle vstřebatelná, málo vlákniny, málo vitaminů a minerálů, nic na ní zdravýho není, ale prostě neovlivňuje trávení, výborný zdroj sacharidů na doplnění glykogenu, což je vlastně pointa opravdu
teďka před tréninkem. 185 gramů tilápie, žádný trávící potíže, cena malinko větší. Bohužel kompletní aminokyselinové spektrum, naprosto jednoduchá příprava. Jediný problém, trošku kostí na jednom konci, ale s tím se umím poprat. 75 gramů dýně, výborný zdroj beta-karotenu, vitaminu E, zároveň je tam kupa draslíku. Málo vlákniny, proto to dokážu pěkně v klidu tolerovat, každopádně myslím si, že asi 2 gramy na 100 gramů. Mám tady 75 gramů. Samozřejmě nebudu zmiňovat, že je tam hořčík a spousta všech dalších vitaminů a minerálů a celkově makroživiny pro tohle jídlo. 52 gramů bílkovin, 120 gramů sacharidu, 3 gramy tuku, 4 gramy vlákniny, 706 kalorií. Je to hodně posolené jídlo, aby se začalo natahovat společně s vodou do svalů. Tím to podpoří nejen výkon, ale i pořádný pump. Jsem nadupanej po cvičení, rozstřelenej, sestřelenej a tohle je ideální čas na jídlo 3, který bude největší v rámci celého dne a bude obsahovat největší množství sacharidů. Po tréninku je tělo vyšťavený a hormonálně připravený na to, aby přijalo všechny sacharidy, přeměnilo je na glykogen, přijmulo a rozložilo aminokyseliny a začalo regenerovat, utlo všechny katabolické a nastartovalo všechny anabolické procesy v našem těle. Začali jsme relaxovat, odpočívat, regenerovat, uzdravovat a zvětšovat svaly na další výkony. Toho se řídím a proto opět celý tohle jídlo bude složený jak z fruktózy, tak z glukózy, zároveň rychle vstřebatelný sacharidy a perfektně vstřebatelný, dobře využitelný a hlavně super chutný bílkoviny. Používám naše CMF-ko, marcipán, k tomu samozřejmě rýžová kaše. Další zdroj sacharidů jsou ovesné vločky z mé lenosti a chutnosti. Potom jsem si sem zapomněl přidat med. Mám tam citron, trošičku na aciditu, lepší zajímavost a konzistenci. Dovnitř jsem si už hodil banán, který vlastně bude mít 75 gramů a potom jablíčko plné vlákniny, takže vitamíny, minerály, fruktóza, glukóza a ještě vlastně tady jsem zapomněl úplně ten cream cheese spread na zajímavou konzistenci a jako takový malinký treatment navíc přidávám skořici. Krásně to potom voní k tomu marcipánu a jablku, se to opravdu výborně hodí. Recept už znáte, všechno to tam postupně jenom namíchám. Přidám potom asi vodu aktuálně pro 120 gramů tyhle rýžové kaše, tak vlastně bude asi 75 gramů toho mlíčka a přidám ještě 100 gramů vody, ať je ta konzistence akorát ideální, nemoc tuhá ani řidká. Čas schamat jídlo číslo 3. Mám to teďka po tréninku. Je to vlastně, jak říkám, moje kašička, velmi oblíbená, chutná jako marcipán, jako margotka, jsem z toho absolutně vystřelený z keceky, když to mám každý den už asi 2 roky, je to opravdu, stále se toho nemůžu nabažit a dal bych si ho klidně, toho ještě 5x víc. 300 gramů rýžový kaše, 3 banány, 3 jabka, 150 gramů proteinu ISO, vůbec by mě to nevadilo. Opravdu tyhle ty sladký miluju a nemám k tomu co říct. Ještě k tomu se to normálně opravdu vyplatí a funguje to, díky tomu to roste. Makroživiny pro tohle jídlo: 49 gramů bílkovin, 127 gramů sacharidů, 6 gramů tuku, 6 gramů vlákniny, 760 kalorií. Je to největší jídlo v rámci tohohle z toho dne, protože jak jsem ji říkal, teďka je nastavený tělo obzvlášť dobře po stránce citlivosti, chce honem napouštět všechen glykogen do svalů, všechny svaly začít opravovat, který jsem právě teďka na tréninku zničil a utneme katabolismus, začneme anabolismus a ještě k tomu můj jazyk zažije porno i ismus. Společně s tímhletím jídlem mám vždycky tak půl hodinky, 3/4 hodinky klid. Sednu si vždycky ven, tady do zimní zahrady nebo k bazénu. Potom se vždycky natáhnu a snažím se opravdu být v klidu, relaxovat, odpočívat, pěkně se opravdu uklidnit po tom tréninku a jak říkám, tenhle ten uzdravovací anabolický efekt. Hnedka pěkně ho jakoby nastartovat, ať nejsem zbytečně moc dlouho v katabolickým a takovým rozjetým, unaveným módu, ať se všechno pěkně uklidní a ať to pěkně roste. Co by se ještě možná slušilo dodat, jsem si tak uvědomil. Oproti dietě jsem třeba tady měl víceméně úplně stejný složení, jenom tam bylo hold třeba 70-80 gramů rýžový kaše, teďka je tam v základu 120. Až budu přidávat další kalorie, tak tam bude 140, 160, 180 a podobně. Doufám klidně třeba i někdy opravdu těch 200. Tuky nechávám přibližně
Zase ještě v tomhle tom jídle snížený, ale od jídla číslo 4, na který naběhneme hnedka za pár vteřin, tak tam už vlastně začnou být snížený porce sacharidů a zvýšený porce tuku. Skočil jsem si lidi do bazénu, ne proto, abych se ochladil, protože je vedro jako v zadečku, ale proto, abych aspoň tak 4 kalorie spálil a mohl s čistým svědomím skočit na jídlo číslo 4, který je moje poslední dobou hodně oblíbený, protože, jak jste viděli, mám rád pěkný, měkký, rozpatlaný jídla, který nejsou tuhý, žužlavý a prostě hnusný. A i když jsem si třeba v přípravě dělal jakoby domácí tortily, kde potom vlastně nemohl být žádný sýr a byla tam většinou třeba zase jenom rybička a nějaký dip ze zeleniny, tak teďka v nabírací fázi tohle je jídlo, kde začneme už pomalinku zvedat tuky směrem nahoru, tak toho využiju a z tortily, která byla dobrá, jsem přešel na pizzu, která je mnohem lepší. Naše domácí těsto se bude skládat ze spadlého sušeného česneku, budeme tam mít samozřejmě oregano a sůl, potom špaldová hladká mouka a ovesné rozmixované vločky. Dělám to aktuálně v poměru, mám jakoby 80 gramů přílohy povoleno, dávám 60 gramů špaldovky, 20 gramů ovesných vloček. K tomu ještě přidáme kypřící prášek, jsem zapomněl. A v rámci bílkovin, to tam začneme smažit, sušený bílek podrží trošičku vlastně konzistenci. Mám tam jedno vajíčko, stejný případ tuky, bílkoviny. A nakonec si uděláme takovej, řekněme, ne úplně klasický, ale super výborný dip, který mě absolutně chutná. Bude to zase cottage společně s dýní, kterou jsem si uvařil u druhého jídla. A samozřejmě nebude chybět mozzarella! Jdem na to! Recept a příprava je absolutně easy. Máme připravenou misku, jak jsem řekl, 60 gramů mouky, 20 gramů vloček, sůl, trošku česneku, trošku dýně, trošku cottage, vajíčko a 5 gramů bílku. Trocha kypřícího prášku a když jsem měl 80 gramů základní přílohy, přidáme 80 gramů vody. Tyčový mixér, rozmíchat. Společně s tím jsem mimochodem smíchal zbývající cottage s dýní, přidal trošičku soli a jak říkám, teďka to promícháme jenom lehounce. Máme připravenou pánev, vylejeme na ní všechen materiál pro základní těsto, které jsme si připravili a rozprostřeme ho rovnoměrně po celé pánvi. Zapínám víceméně na maximum, počkám přibližně 30 sekund, než to začne trošičku tvrdnout a potom přímo na pánvi začnu nakládat všechny porce a všechny ingredience. Přidám nejprve sírovo dýňovou pomazánku, kterou jsme si připravili, potom tam šprknu trošičku voloňský červený zero omáčky, nakonec vlastně přidám všechen sýr a potom už jenom trošičku oregana. Následně přikryju, dám výkon přibližně na polovinu a nechám to 2 minutky, aby se nám krásně v tom teple sýr roztavil. Easy. 15 minut příprava, domácí pizza. 80 gramů přílohy, jedno vajíčko, 50 gramů cottage, 80 gramů sýru mozzarella, 5 až 10 gramů vaječného bílku, 75 gramů dýně a celkově 50 gramů bílkovin, 74 sacharidů, 27 gramů tuku, 5 gramů vlákniny, 740 kalorií. První tučný jídlo číslo 4. Dá se říct, že je to už vlastně po tréninku, je to pěkně období, kdy můžeme zpomalit vstřebání, už nepotřebujeme doplňovat tolik glykogen, nepotřebujeme, aby tolik vystřelovali inzulín. A můžeme se pěkně v klidu zasytit, zpomalit trávení. Zároveň jsou tam vločky, zároveň je to vlastně dobrý, kvalitní jídlo, vitamíny, minerály, ne úplně top. Samozřejmě je tam dýně, vločky, jak jsem ji řekl. Sýr úplně není nejkvalitnější a nejzdravější zdroj tuku, vajíčko je ale v pohodě. Každopádně off-season zase to nebudu úplně extra přehánět. Na sýr jsem se hrozně těšil, tohle jídlo je vlastně takovej ukojovač, chutí ukojovač všech mých potřeb, protože když si uděláte doma takhle pizzu, kdykoliv každý den, vůbec nemáte pomyšlení na to, že potřebuju jít čítovat pizzy, ty vole a všechny nějaký takovýhle srajdy, jak jsem měl okolo závodu. Teď prostě nemáte, jste v pohodě a můžete si v klídečku dát takovouhle dobrůdku. Počkej, já to vezmu z druhé strany, koukej. Úplně easy. Lahodná, jemná, rozpadající se na jazyku, jak těsto, tak samozřejmě sýr, absolutně dle mých představ. Doplníte tělo to, co potřebuje, jste v pohodě. Like a superhuman. Jídlo číslo 5, čili závěrečný jídlo, který mám, je přibližně 2 hodinky před spaním, aby se dalo pěkně v mým žaludku dokupy, aby mě tam netlačilo, nevadilo, bylo pěkně strávený, hladina inzulínu byla už trošičku snížená a připravená po usnutí na vystřelení růstového hormonu a pořádný
gains. Abyste podpořili tenhle ten růstový hormon po vyloučení v rámci spánku, tak se teoreticky, což vlastně i platí celkem u mě, doporučuje co nejmenší množství sacharidů u všech takových nějakých jídel, pokud možno za celý den dát právě v tomhle tom. Pro svoje klienty často plánuju v tyhle jídla klidně i low carb variantu, ale já přeci jen takovej karbohydrátový člověk, nějaký sacharidy tam i tak mám. Každopádně, jak říkám, jim docela dost jakoby před spaním, můžu si to dovolit a to znamená, že mě to nedělá problémy usnout a i když si nemůžu změřit svůj růstový hormon, tak si myslím, že inzulín už je dávno srovnaný a v pohodě, protože ten se mě většinou optimalizuje právě do 2-2,5 hodin. Nejmenší množství sacharidů pro dnešní den právě v tomto jídlu a tohle jídlo bývá často takový hodně improvizovaný podle chuti, stejně jako s tím předchozím. Nejčastěji, úplně jednoduše a nejoblíbeněji si dávám klasickýho lososa se šťouchanýma bramborama. Vypadá to přibližně takhle nějak jako teďka. Občas ale prostě můžu změnit přílohu třeba na nějakou prostě úplně obyčejnou rejži, dát si k tomu cuketu, dát si k tomu dýni, dát si k tomu třeba nějaký okurky nebo nějaký rajče. Jednou jsem si taky zkoušel třeba dávat i mozzarellu a k tomu hranolky. A nebo prostě třeba si namíchám vločky úplně jako kaši, fakt opravdu improvizuju podle chuti, nějak to nehrotím. Kinoa, cokoliv vás napadne, občas tady mám i bílý těstoviny klasický, prostě opravdu jenom aby to sedělo přibližně na makroživiny a nějak to tam doplácáme. No a teď se jdu podívat teda do ledničky, co hold dnešek nám tady dal. Koukám, že mi tady moc lososa nezbylo, ale musíme ho dojíst, jinak zhnije. No a potom mi tady koukám, manželka koupila moji velmi oblíbenou věc, kterou jsem neměl asi 180 dní, protože jsem byl v přípravě a tam jsou tuky malinko omezený. Podívejte, bylo to ve slevě, tak mě to normálně vzala a je to vlastně uzená makrela, která už je vykoštěná, nemá tu svoji klasickou hlavu a podobně a je opravdu, opravdu velmi dobrá. Takže vezmeme tu. No a teď k tomu, co zvolíme za přílohu. Koukám, že mě došly brambory, mám tam jeden brambor, cuketu a podobné hovadiny, to se mě nějak nechce. Co zkusit nějakou wafli třeba? Vločková wafle. Ještě jsem ji nedělal, dělal jsem jenom špaldovou, třeba nám vybouchne waflovač, bude sranda, jdem na to. Dá se říct lidi, že tohle je celý náš setup. Takže od včera mě zbylo 75 gramů lososu, to znamená lehce ho posolím. Lehce ho posypu česnekem, občas tam dávám i trošičku sojovou omáčku, ale nechám to bejt. Zmačkal jsem tenhle ten alobal, aby se to nechytlo, aby to zůstalo z kůží. A teďka ho dám na 11 až 13 minut na 180 stupňů do trouby. Je to docela malej kus, takže dám to na 11 minut, kdybych měl velký normální 200 gramový kus, tak to nechám na 13. Mezitím připravíme tu vločkovou hitparádu, to znamená, že mám 60 gramů vloček, abych splnil sacharidy. Vločky mají kupu vlákniny, jsou absolutně výborný pro vyčištění, pročištění, pro zdraví, obsahují docela dost draslíku, ale tak nějak rozumně, který toleruju, mají vitamíny, minerály, jsou absolutně levný a celkem i dobře vstřebatelný. K tomu přihodíme jedno vajíčko, proto mám jenom 170 gramů celkem ryby dokupy, protože tohle je další zdroj tuků a bílkovin. Doufejme, že to bude sloužit i dobře jako pojivový materiál v tomhle případě. Trocha kypřícího prášku, ať nám to nabobtná. Mám tam 5 gramů mandlové mouky a potom tam přidám trošku koriandru, opět trošku česneku, opět trošku soli, nebudu to přehánět, protože právě ta makrela má randál soli a to by mělo být všechno. Takže dohromady to bylo 60 gramů vloček, přidám 60 gramů vody, aby se to dalo smíchat a potom to smíchám, takže 60, 77. Rád to dělám tyčovým mixérem, protože to bude 100% promíchaný. Mimochodem, kdyby tam nebylo vajíčko, přidával bych 1,5 násobek ty vody. Tak, teď to chviličku nechám 2-3 minutky, aby vločky natáhly všechnu tu vodu a pak to dáme do vaflovače a uvidíme, co se stane. Tak lidi, děj se vůle boží. Zatím to vypadá moc dobře. Teď to zavřu. A uvidíme, co se stane. Mezi tím, co budu čekat na tu katastrofu, která se vykouzlí tady, tak si připravím makrelku, na kterou se opravdu těším. 75 gramů lososa do 180 gramů, přibližně 100 gramů makrely. Už to kouří a píská. Tak pozor, mám strach. Ty to docela dobrý. Tak schválně si to udělám. Ty vole, ono to drží tohle. Ty vole, ne, to není možný. To není možný. Ono to fungovalo. Mezitím se nám lidi dodělal i lososek. Koukněte. Krásná práce. Vezmeš, uděláš a máš to ready. No, šéf kuchařsky to nevypadá, ale na improvizaci dobrý. Jde na to, čeče.
Zajímá mě ta obecná placka. Dal jsem si tam mimochodem trošku barbecue, zero. No a dá se. Dá se. Každopádně nebudu kecat. Brambory a nebo obyčejná rejže jsou mnohem příjemnější, mnohem mnohem zajímavější. Každopádně, pokud máte rádi třeba nějaký opravdu wafle, rozhodně to můžete vyzkoušet. Abych shrnul dnešní jídelníček, lidi, na jednu stranu bych zvládnul určitě víc. Určitě bych si klidně dal bez problému 120-150 gramů rejže, přidal bych ještě nějaký ten tuk navíc klidně a měl malinko víc plnej pupík. Ale na druhou stranu není důvod. Jak jsem jí říkal, bohužel teďka v rámci tohohle režimu neočekávám žádný velký zázračný gainy a to znamená, že bych se měl spíše snažit opravdu udržet nabírat co nejpomalej a neposrat tu formu, abych potom měl dobrý startovní můstek do nabírací fáze a potom třeba zbytečně netrpěl v dietě. Nemám vůbec hlad, což je absolutně pro mě důležitý velký pozitivum, protože díky tomu vlastně nepotřebuju a nemám chutě podvádět nějak v dietě. Mám velkou variabilitu, velký množství, chutnají mě všechny moje jídla, jsem absolutně spokojený s tím, že jsem opravdu mohl přidat zeleninu, mohl jsem přidat ovoce v různým rozumným množství, i když bych si klidně dal trošičku víc, můžu střídat více variant bílkovin, můžu střídat více variant zdrojů sacharidů. Já opravdu pro svůj život nepotřebuju vůbec nic. Tohle to jídlo je tak středně nějak posolený, protože zítra ráno vlastně budu dělat vážení a měření po dalším, čili už druhým týdnu tyhle uzdravovací fáze, což bude další téma pro dnešní den, tak si to nenechte ujít, jak to se mnou vypadá, všechno to shrnu. A můžu říct, že se opravdu už cítím výborně. Jídlo mě chutná, jídlo mě baví, nemám s tím vůbec problém absolutně na tomhle teďka držet, zůstat a těším se na to, jak v nabírací fázi určitě všechny tyhle ty porce společně s tvrdým tréninkem a pořádnýma bicákama porostou směrem nahoru. Takže makroživiny pro tohle jídlo ještě 51 bílkovin, 43 sacharidů, 28 gramů, 7 gramů vlákniny, 632 kalorií, vidíte to napsaný tady a vlastně celý den, když shrnu, tak mám 252 bílkovin, 487 gramů sacharidu, 72 gramů tuku, 27 vlákniny a 3600 kalorií, což je takovej zlatý středíček. Rozložení proteinu, sacharidu a tuku je mimochodem 28% proteinu, 54% sacharidu, 18% tuku a solení si držím přibližně na 4 až 4,2 gramů sodíku za den, společně s jídlama i dosolením a draslík, ten si držím opravdu malinko níž. Kdybych tady měl brambory, tak to bude trošičku větší číslo, ale je to 3,7 gramu za celý den. S bramborem, aby to bylo asi přibližně 4,2, což je pro mě takový maximum, pak opravdu se začínám cítit tak nějak zvláštně divně a není to už úplně ono. Takže jo, to by bylo všechno pro tohle téma, já to jdu pěkně schamat a za chvilku se podíváme, jak vypadá ranní forma, ranní měření a řekneme si, co a jak dál. Je čas kouknout se, jak dopadly výsledky za tehle ten týden. Když bych to měl ještě shrnout, než se podíváme na výsledky, tak vlastně musím říct, že tehle týden byl stále ještě takovej hodně rozházený. To znamená, že z výsledku bych úplně neměl jakoby nějak vyvozovat úplně drastický velký závěry. Takže minulý týden, nebo dva týdny dozadu, 85 kg před závody a potom vlastně hnedka po závodech bylo 87,8 a teďka po 7 dnech 87,8. Měření břicha zůstalo stejné na 78 cm. Každopádně, myslím si, že bych z tohohle neměl vyvozovat žádný závěry, jak jsem již teďka řekl, protože když se podíváme na tuhle druhou tabulku měření na lačno, tak vy vlastně vidíte, že před x dny jsem tam opravdu měl třeba 87,8 v dnu číslo 5 a tam vlastně potom přišly, na pravé straně vidíte kalorie, které jsem měl pro daný den, jo? Takže to lítalo hodně směrem nahoru a dolů, to znamená 3,8, 2,7, 5, 1, 4, 2, 4, 4, 2. A například včera jsem měl 89,1 kg na lačno, protože vlastně 3 dny dozadu jsem točil všechny možný různý jakoby jídlový videa na internet, tady pro vás na YouTube samozřejmě, a to znamená, že tam byly nějaký v úzovkách cheaty, bylo to rozházený a teďka vlastně včera jsem doháněl trošičku stažený kalorie až na 3200, což znamená jakoby třeba 400-500 kalorií deficit a zároveň jsem byl u Martina Šmídla, teďka doufám,
omlouvám, jsem to řekl špatně, prostě Martina v Praze na fyzio, to znamená, měl jsem takový odpočinkový den a jak sami vidíte, ta váha klesla o 1,5 kg směrem dolů, takže pustil jsem vodu. Když se teďka podíváme na aktuální porovnání formy z minulého a aktuálního týdne, tak rozhodně jsem pustil vodu, rozhodně to vypadá stále velmi pěkně vyřezaný, to znamená, jsem spokojený a zatím se držím svého plánu. A v minulém videu jsme si vlastně řekli, že můj plán bude buď cca udržovat váhu, anebo budu i spokojený s tím, že bude mírně klesat, protože ze mě už teďka vyprchaly všechny věci v rámci suplementace. Vychází to přesně takhle jakoby na výpočty, že přibližně teďka po 14 dnech už jsem jakoby opravdu úplně na nule. To znamená, že vlastně tělo pouští ze správných míst, to znamená ze svalů vodu a zároveň pravděpodobně jsem mohl nabrat nějaký ten tuk. K hodnocení formy bych opravdu teda řekl, že je to takový prázdnější. Určitě zůstává žilnatost, zadek se zatím stále drží, hloubka svalů v rámci nohou zepředu je to docela dobrý. I spodek zad mě překvapuje, že se ještě stále docela vlní, takže vypadá to podle mě opravdu až překvapivě dobře, čekal bych to mnohem horší vzhledem k off celému režimu a tomu jídlu, které mě přijde, že ho mám tak jako docela celkem dost, jo, jakoby. Ale na druhou stranu se opravdu cítím takový postupně malinko vypuštěnější, řekněme. Začíná to pocitově být menší, i když jakoby ty kila to opravdu neříkají, takže uvidíme, jak to půjde dál. Zatím jsem z aktuální fáze velmi, velmi překvapený a jde to mnohem lépe, než bych čekal. Protože zároveň oproti začátku dnešního videa, což bylo jakoby pár dní směrem dozadu, srovnala se i úroveň toho mentálního i fyzického vyčerpání, všechno se to srovnalo, takže se cítím výborně. Těším se vlastně na další tréninky, těším se na to, že budu jíst další jídla, přestávají mě bolet nohy, zlepšuje se spánek a obecně se cítím zdravější, takový živější, energičtější. Takže opravdu, opravdu dobrý. Měl jsem z toho strach, že všechno bude jakoby spíše negativně, ale zatím to vypadá pozitivně. Takže já se vlastně z toho snažím poučit ze všeho, soustředit svoje myšlenky na cíle směrem dopředu, opravdu se soustředit na věci, které mě baví a soustředit se na to, aby moje hlava pracovala na takový pozitivní vlně. Nemůžu ovlivnit některé věci, je potřeba si to uvědomit, i když je to velmi těžký, jakože prostě neovlivním to, že mě nevídou závody, neovlivním případně nějaký krevní testy, neovlivním to, že teďka holcem v nějaký off fázi a neovlivním to, co se prostě s mým tělem díky tomu bude dít. Můžu se jenom soustředit na to, abych udělal maximum to, co vlastně můžu udělat, to znamená makat, snažit se dělat, co mě baví, užívat si života, snažit se udělat maximum pro všechnu regeneraci, tréninky, jídlo a tak dál, aby těžit se maximum z aktuální situace. Soustředit se na nabírání svalových hmoty a prostě potom třeba až za ten 3/4 rok snažit se připravit tak dobře, jak to jenom půjde s čistým svědomím. Představovat si, vizualizovat si každý svůj trénink, každý svůj opakování, každý gram nový nabitý hmoty a prostě opravdu položit se do toho jenom co nejvíc, pokud možno pozitivně, s ovlivněním těch věcí, které můžu ovlivnit. Opravdu je to pro mě takový těžký, stále ještě takový rozházený, ale ta moje hlava se začíná srovnávat a cítím se opravdu dobře, že mám opravdu mnohem více chuti do života než okolo závodu a to je pro mě až skoro nezvyklý. Takže paráda, fakt se cítím dobře a těším se, co přinesou každý další týdny. Takže příští týden, pátek zase, 15.00, další cesta na Olympii. Postupně se už začneme soustředit malinko méně na jídlo a malinko více na pořádnou dřinu, takže budou hodně tréninku, budu to tam rvát jako bestie, budu trhat a žrát činky, rozkousávat normálně rukojeti a poroste to jako svině, i když by nemělo, protože já budu věřit tomu, že sakra bude a budu lepší superhuman, půjdu směrem nahoru a budu se zlepšovat, protože to je to, co chci, to je to, čemu věřím, to je to, co se sakra stane. Yes! aleslamka.cz/online/trenér, pokud byste chtěli spolupracovat na jídelníčku a tréninku a nechat se ode mě peskovat, abyste všechno dělali správně a dotáhli to do lepší formy, jsem tady pro vás. Díky za každý komentář, like a uvidíme se zase někdy příště u dalšího videa. Dejte mě vědět v komentářích, cokoliv chcete pro tohle z toho videa, ať si všichni všechno vysvětlíme a ať je všechno jasně daný. Čau.